přijdou, když jí dám obsah, tak mi vyšel ten kotanec alfa. A dál? Štěvá. Jenomže jsem to zapomněl odmocně, no. Ale ať tam stojí. A to si já připíjet teda nemusím. Já ne. Jdou! Holky! Holky! Ahoj, holky! Terezo, pojďte sem, my vám tady držíme fleka. Dělejte jako, že to nejsme, no mi to přejde. Počkat, tady něco nehraje. No to se nedím, když to zapomněl odmocnit, blbe. Magdalena kávu nabízí a Gina Počkejte, stůjte. Že to pozor. S bohem. Armádo. Počkajte. Dělej, vole. Takže tohle je jeden z těch složitějších příkladů, který můžete u maturity dostat. Protože znám vaše schopnosti, doufejme společně, že se vám tahle zkouška inteligence vyhne. Horáková, zde. Otevřete okno, je tady cítit alkohol. Ano, soudružko. Dobrý den. A další vzorná maturantka. Promiňte, paní profesorko. Co pak to bude za výmluvu dnes, slečno Schneiderová? To víte, paní profesorko, matura na krku, jsem šprtala do noci, jsem zalomila až kránu, fakt. Sedni si. Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí. Táta, a tak tu zpívám slova mlčelivá o tom, že pomíjí. Táta, zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží. Novák se po jabloně a je náhle svěží. Lás mi vejde a já smíchem pomírám. Kdo si mě kará a pálí, já nenabírám, nebo pátá. Tak co je, Šimone? Jdeme. Jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obudí je spolehnutí a motor má strávy. A sváděšení podpory, vždyčkují neznětí hory. Blížím se jako drekček, vždycky jen tak, jak předpisy vydou. Tak já pádím, cestou, necestou, pět v Dejvicích, Brně před šestou. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Co chceš? Co pořád chceš? Musím s tebou mluvit mezi čtyřma očima. Mám pro tebe sen za nabídku. Domluvte jí, ani svíst nechce. Protože se nechci vybourat. No dovol. Já ještě nikdy neboural. Továriš učíte, já zabil domášnoje zadání. Soudruhu učiteli, já zabil pana domácího. Drahoj děduška, já zprosil vašu doč. Drahý dědulo, právě jsem se intimně zblížil s vaší dcerou. Kudá vy idioti? Kam jdete vy, idioté? No dovolte, já se jdu podívat, kolik zavírají stánek. Hele, a co ty tři kluci, jak spotkala? No, nestáli bizáři? Teda na co ty hned nemyslíš, Bugino? No co jako? To je slejna. A káty šumí, když padá déšť. Padá mi do vlasů, chce mi je splést.
Do mého ticha tiše vkročil on, lásku rozhoubal jak velký zvon. Před chrámem lásky byl bláznivý schon, každej si Hedánek. Zde, totiž tady jsem. Už? Už, Hedánek. Jen račte. Dobrý den. Dobrý den. Devět. Tak to máte štěstí, Hedánek. Vliv VŘSR na vývoj dělnického hnutí v Československu. Děkuju. Moment. Ale tečka je dole. Takže ne 9, ale 6. Tak to máte smůlu, Hedánek. Tomáš Garrigue Masaryk a jeho vliv na rozvoj demokracie v předválečném Československu. Teď ty. A nebylo to takový to jeho RUR? Vlastně RUR? Vejvodová. Četla jsi vůbec někdy něco? Četla. Olivera Twista. Ale za to několikrát. Tak to nám, myslím, stačí. Můžete jít. A teď, milé dámy, vidíte slavnostní tabuli, takzvanou hodoplast, která se do dějin docela teprve zapíše. A to pompézním maturitním večírkem, který právě teď začíná. Dámy, račte se posadit. Teda pánové, vy si tady žijete? A proč vlastně bydlíte tady? A ne v nějaké lepší ubikaci? No lebo tu je to, čo? Přepichový. Tak ať žijem. A žádný zdržování a umývání, jeden. Dneska je tady všechno dovolený. Pustite všetko z hlavy na nič teraz. Nemyslíte, píte, bavte sa, oslavujte. Tak co holky, co jim říkáte? Žádná bomba, ale za hřích by stáli. Náhodou jsou skvělí. A ten Eman, lepší než Oliver Twist. A který se líbí tobě? Mně. Mně se líbí